Doběj! Dnes si ukážeme, jak správně dodyžovat jalice, protože bez jalic by to nešlo. Na Vánoce, v životě, ani v kjušovickém pivovaru. Tam už vůbec ne. A zde já ví. Kde je Kameja? Ale pojď sem. Je plno krásných vánočních zvyků. Krájení jablíček, lití olova, ale tenhle mi udělá vždycky největší radost. Podle počtu vašich blízkých potřebujete taky adekvátní počet láví. Já beju jači víc, protože tím nikoho neujazíte. Takže plno pajou v pět, kapitáne. No a když se vám víčka budou takhle krásně držet pospolu, tak budete s vašimi blízkými nebo s celou vaší pajtou celý další rok šťastně spolu. A možná pípuje i Kýštof Kolumbus, Noé, nebo celá ta Ježíškova pajta. No hezky si ty tradiční kjušovický Vánoce užijte a ti bystější z vás určitě poznali, že píště si ukážeme... Máte zpátky do pajty. Píště si ukážeme, jak zpětně zabalit vánoční dárky.